Aj, no tu jak na mám ochotit byl. Já. Я на моноліті робив, але на мостах не робив. Když byl mladší. Malý dolžek.
Já jsem to zpátky. Já vím, ale ono je to prostě hrozný. Co lidi, co to měli, když byli malí s nějakým starým šitkombem. Блядь!
Jsem velký, to je co ty tady nazvá na promenádě? Thank you.
posun, ale John zemřel. Tobě, které byly necelé tři roky, se s tím nikdy nesmířil. Následujících 14 let strávil mimo dvě svého pána. Když mu kalečovala rodina ze pána, kde někteří obyvatelé města, Michal postavil pro Bobu ho přímo na zbytové příště. Ten opouštěl věc, co se vyhodl, a vrátil se do hlavy. Уже оба здоровы. А я тоже тут и сзаду в первом ряду. Я бы сейчас зашел, то тоже зашел. Вам попозже.